To je předehra, ty kaňa. A Oděsa tam musí být všude, ty vary. Ne, to je Asia. Jo, to je Asia. Jo, tak tím líp. Tak to je dobře, tak Oděsa je vzadu, to je super. Ozes. Už se ti staví, no. Jaký jemnej, vy. No a už je tam. Kazišuku. Oděso, ty jsi příšerný. No jak mu uchcává. A ty ji nechceš, jo? Tak jí dej, ať dá pokoj.